Hledáte přírodní způsob, jak ulevit od bolesti a dopřát si dokonalou relaxaci. Naše hřejivé a chladivé dečky jsou ručně šité a plněné rýží a sušenou levandulí, která uvolňuje svaly a uklidňuje mysl. Menší varianta o rozměru 40×20 cm je ideální pro lokální úlevu. Přiložte ji na břicho, záda nebo klouby a užijte si příjemné teplo nebo chlad podle potřeby. A co ramena a krk? Tato speciálně tvarovaná dečka s rozměry 45×45 cm přilne ke krku a ramenům, aby vám pomohla uvolnit napětí a stuhlost po dlouhém dni. Praktičnost na prvním místě. Dečky mají snímatelný a pratelný potah, takže se snadno udržují čisté. Zahřejte se v zimě, osvěžte se v létě, přírodní teplo a chlad vždy po ruce. Objednejte si ručně šité dečky na www.lucido.cz a dopřejte si pohodu každý den.